Setkání žáků střední odborné školy Josefa Sousedíka a jejich rodičů se zástupci firem se uskutečnilo na vsetínských Bobrkách v pondělí 19. září. Důvodem setkání bylo navázat kontakty mezi žáky a zaměstnavateli. Jsme škola vůbec s největším počtem firemních partnerů, troufnu si říct, ve Zlínském kraji, protože tady není nějaká obrovsky silná firma, ale je tady řada docela velkých firem, takže máme obšancované de facto všechny. Momentálně spolupracujeme s více jak 50 firmama a z toho 21 firem jsou členy Aliance pro podporu strojírenství a řemesel. Na setkání žáci a jejich rodiče mohli vybírat z nabídky 11 firem, které kromě praxe v průběhu studia nabízí i další formy podpory, a to včetně stipendií. Ty stipendia jsou v celé Alianci stejné, pro druhý ročník je to 1300 Kč měsíčně, třetí ročník 1500 a čtvrtý ročník, to se týká oboru s maturitou, až 2000 Kč měsíčně. Aby studenti získali stipendium, musí mít dobré studijní výsledky, které mají jasně daná pravidla. Já si myslím, že to je docela super, protože se můžeme domluvit přímo jakože na tom stipendiu. Můžeme se zeptat třeba, co budeme dělat z začátku, nebo tak různě. Prostě přijde mi to v pohodě. Co říkáš na ty stipendia, které oni vypisují? Jako je to zajímavé pro vás? Za mě určitě ano. Myslím si, že to je jako dobré, že student se jako IT může nějak jako vydělat, takže to je za mě dobré. Zájem ze strany studentů o tuto akci je veliký, protože samozřejmě každý se chce dostat do nějaké dobré firmy. Spousta z nich vlastně poté, co absolvují naši školu, tak v těch firmách také končí. No a co se týká zájmu o jednotlivé řemesla nebo obory, které naše škola nabízí, tak jsem moc rád, že v poslední době se to uvažování rodičů mění pozitivně a že na ty obory nastupuje čím dál více žáků. Aktuálně připravuje střední odborná škola Josefa Sousedíka na Vsetíně 600 žáků v 16 oborech v oblastech strojírenství, stavebnictví a gastronomie.